Já študoval a budoucnost si budoval a máma chtěla, aby ze mě zemědělec byl. Když v náborech jsem listoval a nevěděl, co bude dál, až v JZD na brigádě jsem to pochopil. Předseda si stěžoval, že neví, jak to udělá, že před sebou rozdělanou 5letku má. Své plány jsem odložil, stranické si uložil, školu ve světlé nadsázavou zdárně dodělal. Tak už jsou zas traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zas traktoristi. I když s vlekem v kůlu stěží zacouváme. Tak už jsou zas traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zas traktoristi. Hlavy študované. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zas traktoristi. I když s vlekem v kůlu stěží zacouváme. Tak už jsou zas traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zas traktoristi. Hlavy študované. Tak už jsou zas traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zas traktoristi. I když s vlekem v kůlu stěží zacouváme. Tak už jsou zas traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zas traktoristi. Hlavy študované.